Dobrý den, Radim. Dneska s Dominikem jsme si tady povídali, vytáhl ze mě moje tajnosti, tajnůstky z mého srdce a z mého podnikání, tak třeba tam najdete nějakou inspiraci. Čím bych chtěl otevřít dneska na začátku, vy jste zmiňoval, že se vám podařilo student agenci dostat do momentu, kdy už funguje bez vás, do určitý míry. A mě zajímá, jaká je teďka vaše vlastně pozice tady, co je vaše práce? Jo, tak to je jak nové vlaky a zároveň řešit sračky typu Flixbus a podobně. Vy jste zmiňoval, že ta inovátorská pozice je teďka a řešení těch sraček je teďka to vaše poslání tady ve firmě. Kdy se, a pokud si vzpomenete na nějaký termín, kdy se to vlastně stalo, že jste věděl, že byste měl být do určitý míry oddělený od té firmy? Byl to váš původní plán, anebo to bylo něco, co se vyvinulo po cestě? No, v životě toho podnikatele je hrozně důležité, aby každý rok se jeho pozice trošičku měnila. Zpočátku, když vlastně jste tam sám, tak děláte všechno. Jo? Já jsem dělal grafiku tehdy na legálních programech, jo? Na svém jediném počítači, jo? Takže jsem s ním chodil i do tiskáren. Prostě dělal jsem úplně všechno, marketing samozřejmě. Jo, a postupně jsem toho dělal méně a méně a méně a víc jsem potom dělal nějaké to lehce finanční řízení nebo strategii. A ve chvíli, kdy se to tomu podnikateli mění rok od roku, tak neustrne a řekl bych, že ho to může i bavit a udrží ho to motivaci dlouhé desetiletí. Aha. Ve chvíli vlastně, když pořád dělá to stejné, tak je za 5 let odepsán a nebaví ho to. Takže vy jste naschvál měnil i ty svoje činnosti, tak abyste se pořád... Toto nebylo záměrný, to se spíš jsem si to uvědomil. Aha. A řekl jsem si, jo, to je dobře, díky tomu to může fungovat dál. Ta velká změna se stala asi možná před 10 lety, kdy jsem naposledy přišel na poradu, takovou tu běžnou týdenní poradu, kde se tady ale o čem povídá, tak tam jsem už nebyl 10 let. Jenom za časy mi tam zavolají, jako chce vidět můj názor, ale já se snažím opravdu tuto firmu neřídit, protože nikdy nevíte, kdy umřete na dálnici a ta firma umře s váma. Takže chci, aby byla samostatná. A já taky věřím, že lidé okolo mě jsou chytřejší než já. Jo, každý by měl vlastně znát, v čem je on dobrý. Nějaké sebeuvědomění. Přesně tak. A tu svoji vlastnost rozvíjet a nějakým způsobem uplatnit. Jo. Takže já ji uplatňuji to, že vidím trošičku jako strategicky si koukám dopředu. Jsem pedant po matce, takže vidím ty chyby, které mý kolegové nevidí. Jo. Tomu vždycky říkám, že moje práce je práce snů, protože já jsem spíš takový kritik a ještě za to dostávám zaplaceno, jo, takže vlastně to je skvělá práce. Ale je hrozně důležitá udržet kvalitu a směr té firmy. A to je docela flákačka. Takže já pracuju pořád jako hodně, ale smyslu se mi to flákačka. Jo, protože když chvíli země nic moudrého nevypadne, tak to není zase taková tragédie, protože ta firma dokáže bez nějaké nové myšlenky nějakou dobu přežít. Vy jste zmínil několik věcí teďka, abych se zastavil ještě u té matky, pokud dovolíte. Vy jste zmiňoval na jedný z vašich přednášek, že to byl takový dobrý motiv pro vaše osamostatnění se. Jo, to. Ano, tak já to možná připomenu. Já jsem měl trošku spor s svojí mámou, dneska už mám vztahy v pohodě, aha, na výšce, protože jsem udělal svůj první biznis, který se nevyvedl, dlužil jsem mi 50 tisíc a ty vztahy byly fakt napjatý. A já jsem se rozhodl, že musím začít chodit na brigády a hledal jsem způsob, jak tehdy tu tisícovku, co mi dávala na školu, dneska se dostává 3, 4, kolik, jo, jak si vydělat. Což dneska je snadný, dneska jdete do práce a máte to zapadnou doma a nepotřebujete nutně mít vliv rodičů, pokud vám překáží. Ale ono je to, mít doma nějaký spor nebo nějaký handicap, jo, nebo obecně mít nějaký problém, nějaký handicap, tak vás může spíš jako popostrčit. Jo, ve chvíli, když
chcete dokázat tomu okolí, že vy jste trouba. Jo. Ale proč jste šel do podnikání, když jste mohli se jít sednout někam, zaměstnat se? No tak já jsem samozřejmě na vejšce chodili na brigády a ono lítat s kolečkem a se cementem je podstatně horší, než jít podnikat. Jo, ty brigády tehdy byly mizerný, za 30 Kč na hodinu se blbě chodí na brigády. Aha. Jo, takže to... To se asi hodně změnilo právě, já nevím, kdy to bylo vlastně, to vaše vysokoškolský... Jsem končil studium v roce 94, mm-hmm. Že jsem vlastně začínal vysokou školu hnedka po revoluci a ty možnosti těch brigád byly minimální a spíš jsem v sobě ucítil, že mám podnikatelského ducha, tak jsem hledal příležitosti. U toho pocitu, toho podnikatelského ducha, každý to má jinak, každý má jiný motiv. A mě zaujalo ty vaše motivy, o kterých jste se bavili, abych je shrnul, aby mě když tak opravte, pokud se mýlim. Jeden z nich, který mě pobavil nejvíc, je najít si nepřítele, najít si někoho, a vy jste to na začátku zmiňoval, vy jste rád ten kritik, najít si někoho, u koho víte, že buď to dělá špatně, anebo byste to mohlo udělat líp. Kromě toho mít takový toho centrálního nepřítele, k tomu bych se hrozně rád dostal tady během toho rozhovoru, jaký další motiv si myslíte, že se vám skutečně pohnul k tomu, abyste šel do podnikání, na rozdíl od toho, abyste šel s tou vlnou lidí? Tak to je vlastně tak negativní část, najít si nepřítele, to je vlastně špatně, že jo? To je, člověk by měl hledat nějaké pozitivní, motivační procesy, tak to pozitivní je, že když jdu někde po ulici, a to se mi stávám dennodenně, tak lidé mi prostě zastaví a poděkují mi a že se mě váží a takový ty věci. Tak to je super. A to jste dřív nemohl mít při těch prvních letech podnikání? To začalo až s autobusama, kdy jsme najednou začali dělat služby pro všechny. Jo? Když se podávají posílají operky do zahraničí nebo jazykové pobyty nebo letenky, tak to není služba, která se dělá pro miliony občanů, ale to krása těch autobusů nebo vlaků je, že najednou jste děláte službu pro všechny a můžete tím pádem oslovit velkou hromadu obyvatel, což je dobré. A tím pádem i díky médií, což tento rozhovor je to příkladem, se dostanete do těch médií a můžete nějakým způsobem formovat nebo pozitivně ovlivňovat svět. Rozumím. To byl od začátku tady to cíl, jeden z cílů vašeho podnikání? To není cíl, to tak jenom prostě, že člověk najde takovou tu cestu, která mu vyhovuje. To nikdy není promyšlený. Rozumím, ale je to příjemný, protože někdo, když vstoupí do biznesu, který nikdy nebude uznaný. Ono, celý život je hledání motivace. Ať už chcete jít na olympiádu a vyhrát v nějakém sjezdu, jo, tak vždy, cokoliv je prostě hledání motivace a vlastně hledání toho, co to tělo a ta psychika je tak špatně ovladatelná. Vlastně dneska lidé vyhrávají na olympiádách jenom díky tomu, že to tělo není v křečí a šup a pak se... Ale to mnohem krátkodobější sportovec tam přijde na tu olympiádu, zaběhne to a za dva dny to má hotový, ten tréninkový proces je další. U toho podnikání to prožíváte každý den. Jo, ale právě, říkám, že důležité je prostě nějakým způsobem tu motivaci hledat. Mm-hmm. A ve chvíli vlastně motivace je to, že máte z toho dobrý pocit, že jste šťastný a tím pádem, a to funguje takhle ve vztazích všude, že jo, tak tím pádem tam, kde cítíte dobře, tak to prohlubujete a ono se to může stát i obživou. K tomu se chci dostat. Vy jste vybral dopravu, vybral jste student agenci a ta služba je tady v tom oboru. Kdyby se ale stalo, že tenkrát by vás zaujalo něco úplně jiného, ale měl byste pocit, že v tom naplňujete svoje poslání a že tím pomáháte lidem, ale nevyrostlo by to v takový impérium, měl byste stejný pocit úspěchu? Jo, asi jo. Já jsem vždycky říkal, že mě baví dělat doprava, ale opravdu doprava s lidma na dlouhý tratě, kde si můžeme trošičku lidí postarat. Nikdy jsem nechtěl dělat tady regionální autobusovou dopravu, což je Zlatý dům, protože je dotovaná. Nikdy jsem nechtěl dělat nákladní dopravu, protože s uhlím se nedá povídat, jo, a uhlí vám nenapíše stížnost, to se na druhé straně. Takže tohle mě baví. Ale dneska jako se svět to hodně mění, jo, a tady možná vidíme hodně na cestách zelené autobusy. A ty jsem vůbec nečekal, že někdy může něco takového přijít. A je to prostě úplně nová predátorská globální politika, kde nás přišli opravdu smazat ze světa. Jezdí už půl roku za poloviční ceny, než jsou nákladový. A samozřejmě v tu chvíli si pokládám otázky. Měl jsem do toho jít, nebyla to chyba, protože za těch 25 let, už tak nějak dlouho podnikám,
od roku 2022, no to 25 let, tak bylo spoustu jiných příležitostí. Jo? Příležitost, asi každý dá za pravdu, na které není co pokazit, je developing, čili vlastně stavět byty, budovat, stavět něco. Jo, na tom ty ceny bytu budou pořád růst. Je to dlouhodobá hodnota, ten rozdíl toho, co děláte. A nikdy se na to nestratí. Když vám přijde nějaký globální predátor a krátkodobě sníží cenu bytu, tak to dělá krátkodobě, protože vás nemůže zničit. Prostě to by vám musel vystřílet všechny nájemníky, že jo? Což se nesmí. Ale jo, takže v této globální době jsou určité biznesy, jako třeba ta doprava, když někdo přijde s obrovskýma miliardama dolarů a chce zlikvidovat biznis v celé zemi kvůli. Ale na to celé jsou zákony. Kvůli, jenomže ty ho nedodržujou. Tak jak třeba Uber, který má spoustu pozitivních přínosů, ale jede absolutně na nezákonné vlně a chlubí se tím. Je to forma jeho marketingu. Jo? Oni kdyby chtěli být legální, tak to zvládnou a udělají. Maximálně bude otázka, jestli tam je taxametr nebo není taxametr. Ale pořád by mohli najít nějakou legální cestu, ale to oni nechtějí. Oni chtějí to dělat nelegálně, aby se o nich psal, aby se dostali do médií. Ve chvíli, kdyby se o nich nepsalo, tak de facto by ani nevyrostli. A podobným způsobem, co má na to stejný investor, je prostě Flixbus, který nedodržuje zákony, jezdí za podnákladové ceny. Tady si postaví třeba budku, jo, na veřejné prostranství, aniž má povolení. Jo, prostě dělá to, co bych já ve svém městě neměl nikdy odvahu, a oni se s tím takzvaně neserou. No, takže je to takový trochu jinačí způsob toho podnikání a s těma miliardama za sebou zlikvidovali vlastně všechny dopravce západní Evropy, kromě několika státních. Jo. A jejich cílem je, až všechno zlikvidujou, tak pak samozřejmě ceny půjdou nahoru, neboť ta společnost funguje, oni nemají jediný autobus, ale fungují tak, že si berou od těch svých dopravců 30% provizi. Takže oni nás taky zaútočili a řekli, hele, změňte se do zelena. A já jsem prostě řekl, že ne, protože to má dva aspekty. Jedna věc, taková ta vlastní hrdost. Žlutá nebo zelená, to je prostě dítě, že jo, moje. A druhá věc, že ve finále by se to obrátilo proti cestujícím, protože dneska naše distribuční náklady, čili cena za prodej jízdenek, jsou 10%, ale vlastně oni žádají 30%. Jo? To znamená, že ve finále, až se zničí konkurenci, tak ty ceny budou o těch 20% dražší. Mm-hmm. A to je prostě, a to jsou noví. A to lidi nevědí, protože oni jsou šťastní, že teďka to je dražší. Ale jako plně koukám, že Češi nás podrželi, prostě jenom pár lidí opravdu jezdí, jo, výrazně má opravdu málo cestující zatím, možná, že nás časem opustí. Tak jezdí se zelenýma a zatím preferuju jezdit s náma, ať jsme dražší, protože ve chvíli, kdy jsme snížili ceny, tak to můžeme rovnou zabalit, jo? Což se jako samozřejmě může stát. Jo? A tenhle ten globální predatorský kapitalismus je něco nového, co tady nikdy nebylo a nic nečekal, že může přijít. Jo? Takže vy jste měl ale teda ten souboj neustále. Měli jste to s českýma dráma, a potom se Slovenskem, kdy vlastně vždycky tam byl ten politický prvek, kde i nezávisle na tom, jak zákony byly postaveny, tak si lidi dělali, co chtěli. Ať už s veřejnýma rozpočtama. Jak? Slovensko je kapitala samo sobě. Slovensko opravdu je takové malé Rusko, kde politik, když řekne, tak úřady rozhodují podle toho, co řekne politik, nikoli podle toho, jaký je zákon. A tam se pak těžko podniká, že ve chvíli, když nemůžete upřít o Bibli, což je zákon. Ja? Zákon, což je de facto taková Bible. Prostě každý český úředník, když neví, tak se jeho fakt otevře zákon a přečte si, jak to přesně je, a vychází z toho. Na Slovensku ne. České dráhy, to je takový souboj. Já jsem nikdy neměl nic proti Českým dráhám, spíš mi vadili politici, kteří se snažili České dráhy za každou cenu udržet, proto aby České dráhy dávaly zakázky bez výběrového řízení do Škody Plzeň, což byl Martin Roman, ty to prodal. A ten ovládal vlastně tu starou politickou scénu. Díky tomu, že tady přichází Andrej Babiš a rozbíjí tady ty staré struktury, tak to v rychlosti, řekl, skoro až zbrkle prodal Kellnerovi, který to v zápětí asi prodá Číňanům. A tím pádem se to tady ta atmosféra uvolní a politici nebudou držet tu ochranu nad ČD. Protože ta ochrana nad ČD je velmi nevýhodná právě pro veřejný zájem, pro občany, pro politiky, pro stát. Ale kdybyste na to nepoukázal, vědělo by se to vůbec?
No, je pravda, že o tom, kdo vlastnil Škodu Plzeň, věděli všichni, kdo tady v této zemi něco znamená, včetně novinářů, ale nikdo neměl odvahu to říkat do médií nahlas. No, ale i kdyby to řekli, tak kdo by to bral vážně? Když potom přijdete, že uděláte autobusy a vleky za poloviční rozpočet nebo za menší rozpočet, tak to je důkaz jako prase. No, ne, tak samozřejmě, takže tam šlo to za každou cenu chránit ČD, protože ta si mohla koupit bez výběrka, což je taky protizákonný, nebo zpět s výběrkem, kde se přihlásí pouze jeden, protože je fixnutý, tak se přihlásí pouze Škoda Plzeň. Takže to a díky tomu všechno se vedlo k tomu, že se musí chránit ČD. Ono je fajn chránit firmy, které vlastní stát. To je dobře, to s tím souhlasím. Ale musí to být stále tak, že to bude pro ten stát výhodný. Protože pro stát je výhodný udržet za každou cenu elektrárny, jo, jakoukoliv formu infrastruktury, sítě, dálnice, železnice, to má být všechno vlastní, to má všechno patřit státu, kanalizace, vodárny, prostě všechno tohle má zůstat státu, protože to je infrastruktura, na které by měli ostatní podnikat a tam má být ten souboj. Stát by neměl podnikat tam, kde není infrastruktura. České dráhy zde za 10 let nebudou. To z toho důvodu, že nebudou schopni ve chvíli, kdy se otevře trh a ten se otvírá, a nikoliv z rozhodnutí vlády, ale z rozhodnutí Evropské komise, tak se už nesmí zadávat napřímo, čili dneska České dráhy si vlastně řeknou, kolik chtějí na konci roku zaplatit na dotacích. Ty dotace meziročně rostou, dneska jsou už na 14,5 miliardách ročně, a ve chvíli, když se bude soutěžit každá linka zvlášť, tak se ušetří minimálně ty 4 miliardy z těch 14. A respektive stát bude moct objednat více vlaků. Vlaky budou modernější, bude ta železnice barevná. Jo, takže nikdy to nebylo boj já a České dráhy. ČD se nikdy moc neřešil. Samozřejmě museli jsme se koukat na jejich ceny a služby. Naopak oni bojovali s náma, to znamená všude, kde jezdí naše autobusy, tak stojí vlaky stejně jako autobus, a tam, kde nejezdí naše autobusy, mají cestující hold smůlu, cestující Český drah a platí dvojnásobek. Jo? Takže spíš oni bojovali s náma, ale já jsem spíš bojoval s těma politikama, který chránili ČD, ne protože si mysleli, že ČD jsou dobrý dopravce a efektivní dopravce, ale protože prostě tam něco z toho bylo. To financování politických stran nebo z toho prostě byla z toho nějaký biznis. Ale do určitý míry jste zmiňoval, že vás to motivovalo, že tam byla takováhle rivalita, že jste mohl s něčím bojovat. Teďka ale přišla ta globální konkurence, která má ten zvláštní způsob práce. Co to ve vás vyvolává? Ne, on to není zvláštní způsob práce, ono je to... Když fungují nějaké lokální firmy, tak vždycky fungují s nějakýma lokálníma penězma. A když přijde nový soutěžitel na trh, tak je přirozené, že prvních pár týdnů nebo měsíců jezdí za nízké ceny, aby přilákal, aby ostatní cestující si vyzkoušeli a řekli si, jo, to je dobrý, to se mi líbí. Ale po několika měsících, třech, čtyřech, už jsou ceny v té nějaké rovnovážné poloze. A zde je to jiné, že oni se rozhodli tím, jak jsme neakceptovali to, že se zezelenáme, de facto se prodáme, tak se rozhodli nás zlikvidovat. A jim do toho dají několik miliard korun, jim je to jedno, a budou čekat. Budou neziskový, nebude to vydělat. Neziskový je krásný, budou hodně ztrátový, budou tady ztrácet miliardy korun. Jo? A v tom globálním světě finančních peněz je to naprosto nic. Jo? Uber ročně prodělává neuvěřitelných 60 miliard korun. 60 miliard korun prodělává ročně celosvětově. A proč? Ne proto, že ta aplikace má takovýhle provozní náklady, ta nestojí nic. Jo? Jenom proto, že subvencuje ty řidiče po celém světě, aby mohli jezdit za poloviční ceny. A protože by ten řidič nejezdil za poloviční ceny, tak jim v podstatě dává extra hodinovku, aby jezdil. A smysl toho je zlikvidovat konkurenci. Až bude zlikvidovaná, všichni budou muset používat Uber, jo? A ceny jdou ze dne na den nahoru. Jo? To je dlouhodobý plán, ale... To je dlouhodobý, on tak ani ne, ve chvíli, když můžete jet za polovic s někým, tak si řeknete fajn, pokud vás k tomu nepřitahuje, k tomu starému dopravci nějaká citová vztah, což naštěstí k nám jsou celkem jako mnoho cestujících má ráno, tak nás prostě podrží a ví, je dostatečně moudrý, že ví, že prostě se nedá jezdit z Brna do Prahy za 79 korun, to prostě nelze, to je jednoduchá matematika.
tak nás podrží. A když ne, tak, tak prostě přijdou k tomu jinému. No a za rok, za dva se ceny zvednou, ale už zůstane jenom jeden. Mm-hmm. Takže to je všechno jenom o penězích. Jo? Takže ano, teoreticky jsem mohl něco vymyslet podobného. Zajít si kapitál, získat miliardy dolarů a zlikvidovat svět. Jo? Ale nemyslím si, že bych měl se radost ze zlikvidování světa. Když jsme podnikali tady v Česku v autobusech, tak vždycky jsme se to snažili udělat tak, aby nám neumřela konkurence. Jo? A to ne z toho důvodu, že se říká neusnout na Vavřínech. To je hodně pravdivá záležitost, neusnout na Vavřínech. To je hrozně důležitá motivace, ta konkurence. Ale především z důvodu, že když jsme tady byli, my žlutí a nějaký bílý dopravce, řekněme, tak ta kvalita šla vidět. Cestující viděli, že mezi náma je nějaký rozdíl. A protože jsme byli preferovaný dopravce, tak se snažili nejdřív rezervovat k nám. Až jsme byli plný, zejména v pátky, v neděli, tak řekli, no tak budu muset jít s tím bílým a jel s tím bílým. A takže ta symbioza nás a jiného dopravce byla velmi dobrá. Jo? A pro nás velmi užitečná, ale i pro ty cestující. Když jsme byli my plní, tak oni viděli, že se nějak dostanou do té Prahy. To, co udělal Flixbus v celém Německu, že tam mají 95% trhu, že neexistuje jináčí autobus, jo, než zelený, je velmi, velmi pro cestující velmi nebezpečný, protože samozřejmě už se můžou cenově být naprosto svobodní, za kolik se jede. Vlaky v Německu jsou dvakrát dražší než autobus, čili mají dost velkou vatu, aby si s cenou hráli. A ti cestující prostě v pátky a v neděli prostě nemají kde jet, tak musí v tu chvíli dát tím drahým vlakem. Kdyby tam byla ta konkurence, tak ta by jela, tak by aspoň ty pátky neděle prostě jela plná. Jo, takže ono to je hodně devastující způsob. Ano, mohl jsem teoreticky to udělat taky, takový globální impact a zničení, kde ty investoři by se dali asi vždycky najít, ty peněz všude, jo, lítá spoustu, ale vůbec mi to netěšilo likvidovat konkurenci. Jo? Být lepší než konkurence, mít pocit, že jsem jednička, je výborný, ale mít pocit, že jsem jednička z jednoho, podle mě už nemůže být tak uspokojící. Rozumím, teďka to skončilo, mně to přijde, opravdu mě se měl u morálky, hodně u nějakých hodnot základních, který vím, jako podnikatel máte. Vy jste zmiňoval několikrát taky v rámci vašich proslovů, že je pro vás důležitý boj proti korupci. A mně to přijde, že to všechno k tomu směřuje, aby to skutečně nebyl monopolní závod, aby ta konkurence fungovala. Jak to je pro vás teďka a jak si vlastně myslíte, že by to mělo být pro biznesy obecně důležitý? No, ne, tak korupce je největší problém zejména východní Evropy. To je západní nějakým způsobem existuje taky, ale taková, bych řekl, chytrá, schovaná na vysokém asi politické úrovni. Ale když to praskne, tak všichni berou odpovědnost. Ta korupce se většinou děje tam, kde jde o peníze. Samozřejmě může být korupce typu mám hloupé dítě, chci, aby šlo do školy, ale to je taková korupce jako blbá, ale není tak nebezpečná, protože to dítě stejně časem z té školy vyletí. Problém je taková ta korupce, kde jsou veřejné zakázky nebo dotace. A to znamená, že ti soutěžitelé na trhu nemají stejné podmínky. A ve chvíli, když nemají, tak ten, kdo korumpuje, čili ten, kdo hraje tu nefér hru, tak získává výhody proti tomu jinému, který je slušnější nebo opatrnější a ten se nedostává k těm veřejným zakázkám. Ten je o to sice zdravější, protože ten v tu chvíli musí spoléhat na ty zakázky ze soukromého sektoru a ten soukromník nechce být uplácen obvykle, chce nakoupit levně a výhodně. A zde ten problém je velký. Proto ono tím, jak je můj mobil veřejný a může mi zavolat a seřvat mě kdokoliv z našich 15 milionů cestujících, tak sem tam často volají i spoustu lidí, kteří chtějí nějakým způsobem peníze pro různé charity, pro děti, starý, mladý, nemocný. A já bych nejradši řekl ano, ale to bychom tady vlastně tak jako byli taková jako... dávali cash a jenom si to lidi odnášeli. Já myslím, že by to ani nebylo dobrý pro nikoho. Já vždycky říkám jednu zásadní věc, s kterou mi nakonec všichni řeknou ano, máte pravdu, tak to by to mělo být ukončujeme ten hovor vlastně v míru. Říkám, že všechny peníze, co dáváme do charity,
tak dáváme do boje proti korupci, protože věřím, že když zde bude všechno týkající se zejména veřejných zakázek transparentní a korupce bude minimální, stát ušetří na korupci minimálně 60 až 80 miliard ročně. To je asi zhruba cena nadhodnocených zakázek díky tomu, že ta zakázka je nějakým způsobem pokřivená. 60 až 80 miliard je strašná, strašná hromada peněz, za kterou by ten stát si by si v tu chvíli mohl dovolit to, což je jeho povinnost zajistit. Starost o nemocný děti, starý, je povinnost státu, to je jeho práce. To, že to dělají neziskovky nebo lidé s velkým srdcem, je vlastně subvence, dělají to za stát, jo? Ale to má dělat stát. A ten na to bude mít peníze, když se v Česku nebude krást. Takže proto vlastně financujeme, spolufinancujeme rekonstrukci státu, nadační fond proti korupci a zejména třeba rekonstrukce státu měla za úkol prosadit 9 protikorupčních zákonů. Jeden z nich byl, je registr smluv, to znamená každá smlouva začne mezi státem nebo k obcem, kraji, státní firmou, začne platit od chvíle, kdy je zveřejněna, nikoli podpisem, ale zveřejněním. A to je úplně klíčová smlouva, protože potom investigativní žurnalista nemusí být jenom žurnalista, ale jakýkoliv důchodce, jakýkoliv občan, který má trochu čas se v tom hrabat, co si jeho obec nakoupila a jak je možné, že si prostě obec nakoupila počítač za 50 tisíc, což se zdá docela levný, ale když on ví, že si to nakoupil za 15, protože počítač dneska nestojí více. A ono často v těch malých zakázkách těch peněz utíká nejvíc, protože tam se to nehlídá vůbec. Takže registr smluv má evidovat jakýkoliv nákup od 50 tisíc korun. A to je, ta transparence je hrozně důležitá, protože jakmile ten starosta ví, že to je rizikový a že to neudělá a neudělá to. Takže to je vlastně ta lepší forma prevence, je absolutní transparence státní správy. Když ta platforma prostě bude předem už zamezovat těmhle těm věcem, tak lidi nebudou mít ani tolik tendence to dělat. Přesně. Naši posluchači jsou ve věku 20 až 30 let, máme tam 35 až 40, ale je to takový to rozmezí. Většinou lidí, kteří končí vysokou školu a hledají, co budou dělat dál. A tady tu část bych chtěl zaměřit jenom na to, jaký pravidla, jaký pilíře používáte pro budování jakýhokoliv podnikání. Ať už to je student agenci, nebo když vstupujete do nového projektu, na co se soustředíte, co je pro vás důležitý při tvorbě týmu, když hledáte ty správný lidi, který budete v tom týmu mít, ať už se obklopovat lidmi, kteří budou řešit marketing, finanční řízení, cokoliv, jak skládáte ten tým a za druhý, jak přemýšlíte nad výběrem trhu, do kterého se pustíte. No, tak ohledně toho týmu, to vám toho moc nepovím, tady je personální oddělení za náma. Aha. A ti to vždycky nějak vyberou toho člověka. Ale na začátku jste neměl personální oddělení. No, ale pak brzo už, jo, protože přece jenom ano, první pár let jsme nás tady bylo 10. Takže to jsem každého uchazeče viděl, podíval jsem se, jaký má nohy a vybral jsem. Vybral jsem jí. V té době to bylo důležité asi. Dneska vybíráme asi jinak. A přede mě tu osobu postaví a ve chvíli, když si tak nějak jako se očucháme za těch 14 dnů a nejsme si vzájemně nepříjemný, tak spolupráce funguje. Mm-hmm. Funguje, jo, dobře. Jak říkám, tím, že nechodím na porady, tak já ty lidi vlastně ani neřídím. Já jim dávám prostě poslání, jak je poslání toho nového produktu, co je za úkol změnit. Jo. A to je možná naopak ta chyba, jo, protože když to byla vaše druhá otázka, podle čeho se rozhodujeme, do čeho jít. Když autobusy prostě ty vznikly, to jsem vám říkal ten příběh, že jsme museli houperky prostě do Londýna, to byla první linka, a pak jsem jel jednou karosou z Brna do Prahy, kde jsem byl úplně spocenej, protože jsem utíkal, protože jsem chtěl čurat, bylo to fakt blbý, spocenej s plným očákem. Takže jsem začal nad tím přemýšlet, počítat cestující a šli jsme do prvních žlutých busů a pak to nějak šlo. Ty vlaky poté, to byla spíš nutnost, protože je jasný, že jsme totiž v podstatě v Česku je největší železniční síť, ale jsme autobusová země. Jo?
A to je díky tomu, že ta železnice, zeměná infrastruktura stojí za prd. Takže bylo jasné, že se to bude zlepšovat a že pokud já nepřejdu z autobusu do vlaku, tak ty autobusy časem umřou. Takže tohle všechno mělo nějaké logické konsekvence. Pak zde byla jedna taková, to se řekl, úlet, který souvisel s pocitem, musím tady změnit, jako, změnit svět. Jo? A to samozřejmě v tom mém podnikatelském rozhodování hodně rozhoduje a pak je to rozhodnutí samozřejmě často špatné, protože businessman by se měl vždycky rozhodovat bez citu, bez emocí, tak nějak podle čísel. A už vám říkám, kam tím mířím, a to byly taxíky v Praze. Já jsem pokaždé jako taxík v Praze byl okraden, ale nejen v Praze, teď jsem byl v Rumunsku, tak mě okradli, jsem vystoupil z taxíku a došlo bez placení. To je prostě normální, že taxikáři prostě často kradou. Pokud si voláte na ulici, jo? Pokud si vezmete přes aplikaci, tak vás nemají jak moc okrást. Jo? Takže díky těm novým IT řešením prostě je to částečně vyřešeno. Takže jsem říkal, fajn, změním to, přinesu tam flotilu, budeme to dělat poctivě a správně. Takže to bylo rozhodnutí nikoliv ekonomické, prostě, ale spíš jako srdcové. To nebylo úplně správně, jo, protože člověk by si měl nejdřív podívat, co tam je za trh, jo, a vlastně uvědomit si, že velice důležité pravidlo, že ve chvíli, když někde je vysoká míra šedé ekonomiky, to je třeba ještě nedávno, až přišlo EET v restauracích, tak prostě nemělo by se jít do podnikání, kde člověk chce podnikat v souladu se zákony. Protože pak má obrovský handicap, minimálně 30% nákladů, tu máte DPHčko, tu máte daň z příjmu, protože vyplácíte peníze na černo. A ono nelze vlastně podnikat v prostředí, kde jedni dělají šedou ekonomiku a někteří to chtějí dělat správně. Jo. Protože nejsou zaměstnaný, neplatí daně, ale vy to všechno děláte, takže jste to museli profinancovat. My jsme tady měli donedávna kavárnu, tam dlouhé roky prodělávala. A to z jednoho prostého důvodu, že jsme těm lidem museli dát peníze ofic. Já si kvůli 4 lidí z 3000, co pracují u mě, prostě nelajznu to, že budu mít 4 lidi zaměstnanou na černo a že jim budu dávat prostě peníze bokem, protože pár káv vždycky denně dám bokem a dám jim to v prodaných kávách na černo. Jo. To prostě nelze. Prostě. Takže on je hrozně důležitý. Na EET se obecně plivé. Z nějakou důvodu vláda nebyla schopna, ani Babiš nebyl schopen možná pořádně vysvětlit, možná ani nechtěl, že polovina států v Evropě, větší polovina, mají to Slováci, mají to Němci i Rakušáci, mají EET. Jo? Nějakou formu EET, ať už jsou to registrační pokladny, anebo je to online, případně Rakouska. Jo, takže to EET je naprosto normální věc a je správná, protože dělá tu spravedlnost mezi soutěžiteli. Takže jak je ta nespravedlnost mezi soutěžiteli, může být korupce, tak druhá nespravedlnost může být šedá ekonomika. Jak tohle to zvládáte společně s osobním životem? Já jsem někde zaslechl, že máte pravidelný víkendy, kdy si práci domů netaháte. Nakolik je to skutečně realita, že když vám zazvoní telefon, e-mail, že na to nesáhnete? Jo, tak telefon mám zapnutý i v noci, takže to může zbudit kdykoliv, kdokoliv. A já jsem o víkendu většinou na chalupě v Beskydech a tam pracuju rád, ale jenom věcí, které jako mě baví. Měli radost. Takže to jsou takové ty, když řešíte stávající sračky, tak to není dobrý tahat na chalupu. Ale když vlastně hledíte nebo hledáte vize nebo rychlý východiska z těch sraček, prostě nějaký rychlý pozitivní závěr, tak to je dobrý si tím vylepší víkend. Jo. Takže si tam beru takovouhle práci, spíš jako, že tím přemýšlím. A jak říkám, já mám pocit, že vůči tomu, jak jsem kdy pracoval, že jsem spíš flákač, takže už nepracuju 12 hodin denně, ale tak nějak jako normálně třeba 9-10. Jo, prostě o říkám, víkendu? Ne, víkendu, jo, o víkendu většinou takhle snídám, pak si dělám do takové
13. hodiny si tam dělám tu pozitivní práci, pokud mám náladu, pokud ne, tak fakt ne. No a pak nějaký sport nebo pivo. Kdybych teďka přišel a řekl, že chci začít podnikat, chci to udělat dobře, ale zároveň nechci čekat 10 let, že se budu s něčím plácat, protože trh se hrozně rychle mění a já chci vidět výsledky ideálně do 3 let. No tak jde to i rychle, musíte si koupit zbraň a přepadnout banku. Ale to je dlouhodobě neudržitelný teran. Kdyby byly nějaký tři pilíře, kdybyste měli vybrat a někomu to fakt jako předat, kdybyste napsal knížku, co by tam bylo pro ty začátky. Hlavně musíte znát sám sebe. Musíte vidět, že máte fakt pevnou vůli, protože 3 roky je málo na to, abyste zbohatl, aby ta firma už jako, abyste měli z toho radost, že to vlastně pěkně všechno jde. Jo. Ta míra konkurence se bude jenom přitvrzovat. A to je tím, že všechny služby, všechny výrobky si pomalinku dostávají na ten internet. A tím pádem musíte být, nechci říct globálně, ale fakt opravdu hodně lokálně, celorepublikově, mít dobrý produkt, což je těžký. A samozřejmě to nahrává hodně těm, co mají náskok. Jako určitě bych šel cestou kolem IT, protože to je moje generace, a já se cítím mlad, 46, ať vypadám stář, tak pořád jsme vůči novým věcem trochu jako nedůvěřiví, protože perfektně neznáme. Jo. Což je výhoda těch mladých, že to dokážou aplikovat daleko rychlejc. Takže určitě bych se držel někde cokoliv přes internet. Jo. Že je prostě už důležitý být online a děláme, co děláme. No. Jako, pokud ale ano, budoucnost je pomalinku, že se do měst vrací řezníci a pekaři, kteří to dělají ze srdce, mají tu kavárničku a znají jménem každého prostě klienta, tak to je samozřejmě absolutně ta lokální záležitost s tím srdcem, která začne fungovat, to tady bylo zabito komunismem a následně supermarkety, takže to se bude vracet a to asi nebudete chtít být lokální řezník nebo pekař nebo jo, kavárník, který to dělá, ale opravdu strašně srdcem. Jo. A když děláte srdcem, tak nemůžete čekat, že to bude zpátky za 3 roky, ale to bude trvat 10, 20 let, anebo jako kdysi, že to bude trvat generaci, že až váš syn a ten bude říkat, můj otec, můj děda to tady založil a se v tom trápil. A, jo. Když něco staví tak dlouhodobě. No. No. Mm-hmm. Všechno bude trvat. Kdyby podnikání bylo jednoduché a tím, že peněz tady je všude strašně moc, tak by se ta díra okamžitě zaplnila. Takže to pokud nemáte obecně pevnou vůli, nápady, prostě fakt jako, že vás to hnedka blikne a vidíte tu díru na trhu, tak někde je lépe, než být průměrným podnikatelem, tak být raději dobrým zaměstnancem. Jo? Což je taky v pořádku. No, to nemůžou všichni podnikat. To je spíš taková rarita toho východní Evropy, Česka, že tady hodně lidí podniká, takže když jsem na západě, tak všichni čučí, že mám tolik, můžu mít 100% firmy, 3000 zaměstnanců, aha, tohle prostě patří nějakým bezejmenným finančním fondům, prostě nikoliv nějakým individuálním majitelům, protože tady se to vlastně začalo budovat před 25 lety od spoda a zatím tady funguje hodně, a což je hrozně důležitý, to je to malé střední podnikání, které by mělo stát za každou cenu podporovat, protože v té malé firmě strojírenské, nějaké technické, už spíš vymyslí zázračnou věc, protože ten majitel je součástí toho týmu a vymýšlí nové inovace, které v tom velkém Siemensu prostě nevymyslí. Mm-hmm. A to je to sebeuvědomění, jak jste říkal, jestli bude podnikatel nebo zaměstnanec, to už by člověk měl sám vědět, jestli je v té vedoucí pozici dobrý, nebo jestli je součástí týmu. Pozici mnohem, je spoustu lidí příjemnic a budou v tom efektivnější, než by se snažili podnikat a být inovátoři za každou cenu. Člověk musí vědět, v čem je dobrý, v čem je špatný. I to vzdělání by nás mělo v tomto podporovat. Jo? Takže ve chvíli, když vím, že jsem blbý na jazyky, tak ať se naučí 100 slov anglicky, tolik umím já, dokážu mluvit plynule. A spíš ta škola by vás měla motivovat a rozvíjet v těch oborech, které umíte, čili v mém případě
matematika, fyzika, a když to mají jenom naopak, tak ať se naučí prostě počítat do 10, zlomky by mě, zlomky a procenta je max, a integrály už by do toho vůbec nepouštěl. Jo, prostě opravdu základní, netrápit ty lidi, to, čemu vůbec nerozumí, protože stejně se to jenom našprtají, za chvíli to mají pryč. A naopak zase v nich rozvíjet ty humanitní směry. A ti lidé vlastně v tom, čem jsou dobrý, by se měli rozvíjet. A na ty, co nejsou dobrý, tak udržovat jenom tak, aby nebyli zadebili. Jo, to samé, jako kdyby lyžař si řekl, že umím výborně lyžovat, ale se v tom nepůjdu na olympiádu, půjdu do něčem, co neumím. Že? To je blbost. Prostě člověk měl rozvíjet to, na co má tady, případně tady. A hrát na to, jo, ne za každou cenu dělat něco jiného, jenom aby to doplnilo si to vzdělání nebo něco jiného. Hrát na ty svoje silné stránky. Já vždycky na každém rozhovoru, ať už děláme rozhovory s kýmkoliv, tak si dovolím vypíchnout jednu věc, kterou si vážím nejvíc na tom našem hostovi. Já jsem moc vděčný za to, že jste si na nás našel čas, aspoň takhle krátce. Co mě inspirovalo od začátku, co znám vaši firmu, tak je to, že jste přinesli novou úroveň služeb do těch dopravních prostředků, ať už je to vlak, ať už je to autobus. Když nám zrušili z Hradce Králové, kde bydlíme, linku do Prahy, tak jsme brečeli a brečíme do dneška. Ale jenom kvůli tomu, že jsme se zvykli na to, že to je dobrý. Chcete teda k tomu něco říct? Jo, ono to všechno souvisí s těma zelenýma, ačkoliv oni tam vůbec nejezdí. Tak díky tomu, že se připravujeme na zákupovou válku, která bude trvat dlouhé roky, tak my vlastně teďka v březnu rušíme několik linek, které jsou dlouhodobě ekonomicky ztrátové. A to neznamená, že jsou špatný. Linka se dostane do zisku často až po 2 letech. To všechno hrozně trvá, než si lidé na ní zvyknou, než ji začnou vyhledávat. Jo. Ta ziskovost v těch autobusech, vlacích je řádově procent a to hrozně trvá. Aby ten autobus byl v zisku, potřebujete z těch 63 sedaček jim mít obsazeno 50-55. Takže ve chvíli, když nemáme, musíme připravovat ekonomiku na přežití proti té globální zelené příšeře, tak musíme ořezávat všechno, co může generovat ztrátu. Takže omlouvám se Hradečákům. Nasadili jste standard vysoko, ale kam tím mířím, že to je inspirativní. Teďka jste řekl dvě věci, které jsme se nebyl předtím vědomý, že ta morálka ohledně toho opravdu dělat to podnikání tak, aby to bylo nejenom inspirací, ale zároveň, aby to bylo správně z jednoho prostého důvodu, aby si ostatní nedovolovali prostě krást a aby jsme vyřadili tu černou ekonomiku. Já to je hrozně důležité. A možná tak na závěr bych řekl něco moudrého. Jestli v souvislosti s tím podnikáním, když budeme myslet srdcem nejdřív na toho zákazníka, tak ty peníze pak přijdou. Myslet nejdřív na ty peníze pro sebe, tak budou chybět ti zákazníci, kteří vás budou vyhledávat jako preferovaného dodavatele. No to je hrozně důležitý, na internetu je milion dodavatelů. Mm-hmm. A na ulicích je o něco méně, ale taky je spousta. A vlastně musíte získat to srdce toho zákazníka, pro kterého budete první volbou, preferovaný. Až když to nebudete mít, to je jedno, jestli ten správný chleba, protože už je pátek odpoledne, anebo nějaký super klobásy, nebo jízdenku v místo v autobuse nebo vlaku, tak jde potom k tomu druhořadému. Jo? A vy se stanete vlastně tím preferovaným, protože si ten klient najde jakousi emoční vazbu, tak pak přijdou peníze i k vám za 5 až 10 let. A toho si na vás vážím osobně nejvíc, protože to reprezentuje nejenom, že jako jsou spousta lidí, kteří mluví rádi o tady té teorii, ale vy jste to s tou firmou udělali a myslím si, že to definuje spoustu jiných oborů, o kterých třeba ani teďka nevíte, jenom kvůli tomu, že jste to udělali. Ať už tu válku zákupovou, ať už z ní vyváznete jakkoliv. A myslím si, že protože my jsme v tom vyrostli, naše generace v tom vyrostla, tak jste proto nastavil tu laťku i pro nás vysoko. Jo, super, to jsem rád, jsem inspirativní. Děkuji vám, já jsem si to moc užil a doufám, že ještě to udělám někdy v budoucnosti, protože mě bude osobně moc zajímat, jak to budete zvládat v vaší práci. Jo, super, děkuji. Děkuji. Díky.